Město až doteď mělo velice dobře fungující systém. Každá ze 6 rodin platila starostovi a vláda ve městě byla v rovnováze. Předevčírem byl však starosta zavražděn. Je jisté, že na to měla podíl 1 ze 6 rodin. Přestaňte na mě pořád svalovat vinu. Nemáte na mě nic. Vůbec nic. Ale takhle to opravdu nebylo. Dobrý bože, vždyť je vinný. Je to jasný jako facka. Proč bychom to sakra dělali? Protože jste vrah. Viděl jsem, že byli opilí, ale to mě snad nedělá vrahem. Pane Bože, on ho zabil. Nikoho jsem nezabil. Uklidněte! Tohle trpět nebudu. Utahuješ si ze mě ty kreténe? Dál ti neser mě. Tohle je posraný spíknutí.